Ahoj to lidi, dneska bych vám chtěl předat takové to moudro. Prostě jo, dnešní video bude o moudru. Ne vám ho povím. A nejprve to začíná takovým krátkým příběhem, abyste pochopili. Já jsem poslední, třeba dejme tomu před chvilkou 5 hodin, animoval prostě jednu věc, která prostě podle mě měla, jakože byla dobrá. Jo, říkal jsem si, že jo, paráda, konečně, hotovo, prostě klídek. A naraz, víte, co jsem udělal? Já jsem prostě ten soubor zavřel. A co se nestalo? Ta animace se neuložila. Jistě si říkáte, že to byla jenom po animace, to půjde rychle prostě nahradit, ale ne, to prostě nejde, ta animace, to je sakra jako věc, která trvá hodně, hodně času. No, tak v tu danou chvíli jsem se totálně naštval, ale jakože hodně. Rozhodl jsem se, že prostřednictvím tohohle videa se kdyby vyspovídám, abych ten stek trochu uklidnil, aspoň trochu. Protože to nejde ani přirovnat třeba, když vám creeper odbouchne barak, to je prostě stokrát tak horší. Mohl bych to vyjádřit tady v té animaci třeba výbuchama, ale myslím, že atomovku tady nemusím zrovna dávat. Takže ponaučení na závěr pro vás. Když soubor uložíš, nervům neuškodíš.